Máme nabitý program docela, máme jednou týdně party na lodi, ale hlavně se snažíme držet ty klienty pohromadě. Scházíme se každý den ve 3 tady na pláži před klubem Calypso, pořádáme různé soutěže, trošku se snažíme ty klienty tak nějak připravit na odpolední bazénový party. Odpolední program na Zrče je skvělý, jsou tady skvělí lidi, je tady hodně alkoholu, skvělá zábava, nádherný počasí, takže prostě super. I think that Novalja is hardly to compare with any other destination in the world, because here on one place you have unique blend of local people, culture, beautiful nature, and still young people, crazy people, party destination. I would like to tell them there's nothing much to tell. You just have to see the photos and the videos, and picture says more than 1,000 words. You have to come to Croatia, to Novalja, and to experience this amazing island of party. Partiky znám, oni sem jezdí každou sezónu, co jsem tady byla, a spolupracují také s Papajou, takže já jsem k nim docela dost blízko a dělají výbornou práci, přivážejí prostě skupiny mladých lidí, kteří se to tady užívají úplně neskutečně a výborně to zařídili. Jsem moc ráda, že to udělali pro Čechy. Party naozaj bola super, proste vrátim sa tu určite, bolo to úplne najviac. Ľudia boli úplne super, drinky tiež. Najlepšia party môjho života, úplne wow, wow, wow. Žúrka, non-stop. Češi jsou úplně skvělí, naprosto jsem nečekal, kolik jich sem dorazí za náma do Chorvatska. Je tady samozřejmě mraky lidí z Evropy, ale Češi tady vládnou a je to vidět, mávají vlajkama, křičejí, je to báječný, skandujou.